vlajkami s tou červenou přilbou vpředu, úplně na pole position. Už se nám to plní, už se nám to srovnává. Muž s červenou vlajkou na startovním roštu za chvilku odejde za tu boxovou dívku, aby jeho kolega na opačné straně startovního roštu se zelenou vlajkou tam proběhl a dal signál, že je všechno v pořádku v celém startovním prostoru. Dámy a pánové, vlajkonoši odcházejí a chystáme se na start prvního závodu Velké ceny České republiky. Čekáme na zasnutí červených světel, právě proběhl start a vynikající start na Kagami a také celá první řada. Na Kagami po zadním kole, dámy a pánové, jako kdysi Giacomo Agostini do první zatáčky a už jsou tam všichni. Budeme pozorovat to početné pole, jestli nebude nějaká havárie, naštěstí zatím ne. Je to velice rychlá zatáčka Františka Šťastného a je tady bohužel také první pád jednoho ze závodníků, který se nevešel na tu 15 metrů širokou trať. My si počkáme potom na oficiální údaj. Je to Simon číslem 60. Julian Simon je ve štěrku naštěstí, ale bude určitě nezraněn, ale jestli už jsou první vlásence za zatáčkou Františka Šťastného a teďka vy, dámy a pánové, na stadioně, už se dívejte přes ten lesík na příjem